Dobrý den. Prodáváte nemovitost? A nejste si jisti? Jak správně určit tržní cenu? Jak nafotit? Kde inzerovat? Nechcete trávit svůj čas na prohlídkách a při telefonu? Jmenuji se Dagmar Vokřál-Báčová a jsem nezávislý realitní makléř. V realitách působím od roku 2011 a provozuji vlastní realitní kancelář. Pro své klienty se snažím být spíše partner, nezaměřuji se pouze na výkon a mojí hlavní prioritou je spokojený klient. Prodej nemovitosti není jednoduchá záležitost a já vše zařídím tak, aby vše proběhlo hladce a bez rizika. Při procesu prodeje spolupracuji s dalšími profesionály v oboru. Právní služby poskytuje prověřený advokát se specializací na realitní právo, hypoteční úvěry a finanční poradenství prověřený finanční poradce. Video a fotoprezentaci a také letecké záběry z dronu na nejvyšší možné úrovni poskytuje profesionální kameraman a fotograf. Umíme i počítačové vizualizace a weby nemovitostí. Kromě inzerce na mnoha realitních serverech využívám také placené kampaně na sociálních sítích, kde se prostřednictvím zacílení na lokalitu a další různé parametry dá dosáhnout toho, že vaši nemovitost vidí tisíce potenciálních zájemců denně. Prostě umíme a děláme vše, co je třeba pro úspěšný prodej nemovitosti a tím pro naše klienty dosahujeme nejlepších cen. Díky mým spokojeným klientům jsem se již 3krát po sobě stala realiťákem roku ve svém regionu. Jestli se o mně chcete dozvědět více, podívejte se na moje webové stránky www.dagmarbacová.cz, kde najdete reference mých klientů nebo ukázky mojí práce. A pokud se vám moje práce líbí, zavolejte mi a ráda pomohu i vám.